Ahoj, zdravím všechny. Asi každý, komu teď mluvím v tomhle videu, ví, že píšu knihu Pavel Dorotka, Lež z Vysočiny, takže si dneska o ní něco málo řekneme. V tuhle chvíli dnes už jsem napsal 102. povídku, což znamená, že mi ještě schází zhruba 98 povídek, než vlastně budu mít dopsanou knihu. Pokud je o to, co se v knize dočtete, tak je tam to fakt jako hodně. Jsou tam příběhy, které jsem prožil během natáčení, jsou tam moje milostní avantýry, moje dramatické situace, spousta věcí, které jste viděli i v historkách, akorát, že v knize je to daleko víc dopodrobná. Já věřím, že až bude kniha vydaná, že prostě bude mít úspěch a bude hodně čtená. Já osobně si myslím, že jsou tam opravdu zajímavé historky. Takže závěrem mi držte palce, ať mi to psaní furt jde a aby už co nejdřív byla kniha hotová. A pak samozřejmě doufám, že si ji koupíte, když už jsem měl tu snahu tu knihu napsat. Závěrem vám přeju hezký zbytek dne a to asi všechno, takže zatím ahoj.